Druhé kolo přijímacích zkoušek vyhlašuje Střední průmyslová škola Otrokovice. Ta po sloučení se střední odbornou školou nabízí celou škálu oborů od řemesel až po aplikovanou chemii. A právě o řemesla je letos o něco vyšší zájem než v uplynulých letech. Ten zájem se mi zdá, že se ustaluje, zájem o učební obory přestává klesat. Já si myslím, že lidé zažívají zdravý rozum a uvědomují si, že opravdu vzdělávání v technických a řemeslných oborech je velmi perspektivní a že pevně věřím tomu, že se bude zvyšovat tady tenhle ten zájem i nadále. Pro nově příchozí žáky, respektive i pro ty stávající, připravuje škola moderní experimentárium. Další naší velkou aktivitou je vznik vědecko-technického parku Experimentarium, kde budujeme 8 expozic zaměřených tak, aby podporovali a propagovali vědecko-technické vzdělávání. A to jsou tedy experimenty nebo respektive expozice zaměřené na fyziku, biologii, chemii. A já pevně doufám, že opravdu od 1. září otevřeme a budeme moci nabídnout něco, co ve Zlínském kraji ještě také nemá obdobu. V sobotu se na městském inline ovále v Otrokovicích uskutečnilo letošní první kolo tradičního otrokovického inline poháru. Velká účast dala zapravdu organizátorům, kteří evidují stále vyšší počet účastníků závodů. Na přední příčky dosáhli také domácí závodníci. Letos pořádáme již 8. ročník otrokovického inline poháru. Ty závody už každým rokem, bych řekl, se stávají víc populárními. V letošním roce jsme přivítali, nebo na tom prvním kole jsme přivítali přes 150 jednotlivců, což je oproti minulému roku, kdy se nám ten počet pohyboval kolem 100 až 120, je poměrně značný nárůst. Je to možná i tím, že jsme vymysleli trošičku jiný formát toho závodu a pokusili jsme se doplnit kategorie fitness bruslařů. A je to pro závodníky, kteří teprve na bruslích začínají, ale bojí se ještě závodit s těmi závodníky, kteří jsou vedení v nějakých klubech. Jsme velmi rádi za to, že se nám této kategorie děti zúčastnili, že nám přišli i děti z Otrokovic, za co jsme asi nejvíce rádi, protože přece jenom tady v Otrokovicích ty podmínky pro inline bruslení jsou asi, řekl bych, jedny z nejlepších v České republice. A bylo by škoda tenhle krásný oval v Otrokovicích nevyužít. Jako trenér domácího klubu jste spokojen s výsledky? Já jsem velmi spokojen s výsledky našeho domácího klubu, protože jsme se umístili třikrát na stupních vítězů a to ve velmi silné konkurenci, protože tady máme účastníky z celé České republiky. Dál nás čeká druhé a třetí kolo otrokovického inline poháru. Já věřím, že nám opět bude fandit počasí, protože od toho se odvíjí celkem hodně, jednak účast a jednak je to pohodlí těch závodníků. Přece jenom závodíme i na vodě, ale na suchu se závodí lépe. Otrokovické házenkářky vybojovaly druhé místo v lize a tím také splnili úkol, který si před zahájením soutěže dali. Stříbrná příčka také znamená postup do nejvyšší ženské soutěže, Interligy. Současný rozpočet ovšem otrokovickému týmu neumožňuje Interligu hrát. Jak se situace nakonec vyvine, zatím netuší ani předseda klubu. Letošní sezona pro mě osobně byla trošku zvláštní, protože se na půl roku vypadl díky zdravotním problémům, ale holky se držely a i ten výbor to zvládl, takže můžu hodnotit velice kladně. Nakonec postavení v tabulce mluví jasně. Podařilo se nám díky i pochopení města, podařilo se nám v celku stabilizovat ten kádr trenérů a vedoucích, protože přece jenom se našly cesty, jak posílit ten rozpočet, i když ne o moc, ale přece jenom o něco, jo. Takže mohli začít dostávat jakousi symbolickou odměnu i vedoucí družstev a trenéři. No, realita budoucnosti je velmi nejistá, protože když bychom teoreticky si mohli dělat čáku na postup, tak bohužel asi to finančně nedokážeme pokrýt.
Jo, i když nám pan starosta slíbil, že nám pomůže s hledáním sponzorů a s oslovením možných sponzorů, tak nakolik se to podaří, to netuším. No a z tohoto pohledu těžko říct, jestli teda bychom do té interligy mohli postoupit, nebo respektive jestli bychom na to měli spíš z hlediska finančního než toho kádru, protože samozřejmě taková soutěž už se nedá hrát s tím, co máme, ale museli by se dokoupit nějaké hráčky, posílit některé posty. No a samozřejmě hrát někde na konci, to by nás nebavilo, takže zase bychom museli bojovat o další. No. Otrokovice by mohli těžit z některých hráček dorostu, ale i tak to na Interligu možná stačit nebude. Z pohledu dorostenek nakonec to, co tady za náma teďkom se rozcvičuje, tak to je v podstatě to, co máme dneska k dispozici. Pro další roky je tady bohužel díra dvou ročníků, které se nám nepodařilo naplnit nebo nějak kvalitně obsadit, takže vůbec netuším, jak budeme hrát příští rok dorosteneckou soutěž. Možná budeme muset se domluvit s někým z okolí a pustit tam naše holky, aby tam ten rok nebo dva přečkali, protože my ten kádr dohromady nedáme a zase v vozovkách vykrást starší žačky a posunout je do té dorostenecké ligy by asi nebylo zrovna nejlepší řešení, protože zase by to bylo na úkor kvality. Ty děvčata, prostě ty starší žačky ještě by na tu dorosteneckou ligu nestačily a spíš ty děvčata znechutilo, než povzbudilo. Takže budeme ještě nad tímhle tým muset špekulovat, vymýšlet, hledat cesty. Z Českého svazu házené nám nějaké přechodné období, že bychom hráli mimo soutěž, nedovolili, takže budeme muset vycházet z té reality. No. A na závěr zpravodajství jsme pro vás připravili jednu zajímavou pozvánku. Ta patří především milovníkům tance. Taneční klub Gradace v Otrokovicích na Štěrkovišti ve sportovní hale pořádá krásnou taneční soutěž. Jedná se o mistrovství České republiky družstev ve standardních a latinskoamerických tancích. Bude to nádherná podívaná, plná ladných pohybů, krásné hudby, nádherných kostýmů, takže určitě bude stát za vidění. Jedná se o soutěž družstev, takže každý taneční klub nominuje 4 páry, které se jako jeden celek budou účastnit této soutěže a bojovat o titul mistra České republiky.